Čau. Tak dneska jsem viděl vlastně poprvý můj film celý a musím říct, že jsem z toho nadšen a spokojený a vypadá to moc dobře a jsem zvědavý a doufám, že se to divákům bude líbit jako mě. Tak musím říct, že tam byly pasáže, kdy opravdu jsem ty slzy se tam objevily, takže musím říct, že to bylo i to, mělo to i emoce a to má dobrý film mít, takže opravdu se mi to líbilo. Tak popravdě, když jsme se potkali před těma 13 měsíci, tak jsem si nedokázal představit, jak to bude vypadat ten konečný produkt i během toho natáčení, kdy jsem tam chodil po hřišti a tak jsem si říkal, jako co z toho vznikne, že vůbec jsem si to nedokázal představit, ale už pak při těch prvních produkcích, kdy si mi to pouštěl po těch pasážích, tak už se mi to začalo líbit a dávalo mi to smysl a dneska to jenom potvrdilo ta finální fáze, takže to prostě smysl má, opravdu má to ten příběh a mohlo by to třeba těm fotbalistům, který mají taky takový sen a že by jim si z toho filmu mohli něco vzít. Tak s nima už je to k nevydržení, už se na to strašně těší, na ten film, hlavně ty, co tam mluvili a co byli ty přímí aktéři, takže moc se na to těší, pouštěl jsem jim i trailer, takže jsou opravdu, těší se a prostě moc si toho váží, že v tom filmu mohli vyprávět. To se nepodaří každému, aby byl ve stejném filmu, vyprávěl třeba s Pavlem Nedvědem, takže jsou nedočkaví a už se nemůžou dočkat premiéry. Tak samozřejmě ze začátku jsem spíš takovej, který se nerad někde ukazuje, takže jsem si to musel dlouho rozmyslet, jestli do toho půjdu. Nakonec jsem si řekl, že ten příběh opravdu asi je trošku, nebo ta moje cesta tím fotbalem je trošku jiná, než to měli ostatní hráči, takže by to právě mohlo dát, třeba, co jsou kluci v mý pozici, takže by si z toho něco mohli vzít, takže kvůli tomu jsem na to přistoupil a pak postupně, vlastně, jak jsme to natáčeli, tak jsem se i víc otvíral a musím říct, že teď po těch 13 měsících je ze mě, si myslím, víc otevřenější člověk, víc člověk, který dává na jeho emoce, takže i mě osobně vlastně to je, pro mě osobně je to velká zkušenost i do toho mýho charakteru, že jsem zase se u mě projevily věci, které jsem třeba dřív skrýval.